Už za krátký čas bude ze mne Abe. Abe. Když v první polovině 18. století francouzský spisovatel a kněz Abe Prévost napsal román o Manon Lescaut, možná nevěděl, jak obrovský poprask způsobí i kolik lidí bude později inspirovat. Ten poprask samozřejmě souvisel i s tím, že Abe Prévost se netajil tím, že román má určité autobiografické prvky. Sám se konec konců několikrát vzdal kněžské kariéry kvůli určité ženě, takže bylo jasné, že nějakou reálnou Manon Lescaut v životě asi potkal. Jsem Manon. Manon. Manon Lescaut. Manon Lescaut. Z Arasu. Mezi ty, které Abe Prévost inspiroval, náležel i Vítězslav Nezval. Když pastýř svoje ovce pase, píská si přitom kantilénu. Tak, jako slunce líbá stěnu, tak, jako z květy líbává se, já pohroužím se do ebenu noci, jež padla na polštář. Vítězslav Nezval byl výjimečný básník, jeden asi z nejnadanějších a nejpoetičtějších mužů, které česká poezie 20. století vůbec měla. Přišel jsem jeden pán nabít mi talisman. Já, která ráda šperky nosím, jsem řekla, pane, proč ne? Prosím. Neslyšel však moje děkuji. Nemusí na nic pyšný být. Vždyť víte přece, že vás miluji. Vítězslav Nezval byl osudem hříšné světice Manon natolik uhranutý, že velmi radostně vyslyšel prosbu Emila Františka Buriana, aby na počátku okupace, kdy byl velký hlad po českých látkách a národních tématech, napsal svoji vlastní verzi Manon Lescaut. I když mě stokrát obelstili ty povětrné střevíce, i přes svou slabost, přes omily. Manon je hříšná světice. Nezvalovi nešlo o to, aby hříšnou světici Manon jakoliv soudil. Sám celý život měl také problém s tím rozlišovat věrnost srdce a věrnost těla, jako jeho hrdinka. Pan de Grier byl u mne na návštěvě. A nemohla jsem vás pozvat, dokud neodešel ve svém rytířském zápalu. By vám byl mohl ublížit hůř, nežli pouliční déšť. Je to o tom, že jsou dva lidé spolu, milují se, ale každý má trošku jinou životní filozofii, jak by ten vztah měl vypadat. Manon je spíše přes tu duši, ale to tělo má pocit, že může patřit komukoliv, kdežto de Grier je vlastně takový ten, co potřebuje tu věrnost, což je vlastně zajímavý, protože většinou v reálném životě to je, bývá naopak, že muži jsou spíš ti nevěrníci a ty ženy jsou ty strážkyně toho krbu. Přicházím vás zachránit, rytíři de Grier. Ani jsem netušil, že by mi hrozilo nějaké nebezpečí. Byl jste vždycky tak prostoduchý, abyste věřil, že vás má vaše milenka ráda? Pro Manon je důležitý mít to věrné srdce, mít tu opravdovou lásku a ten cit, který nezapochybuje v žádném případě. A de Grier potřebuje cítit věrnost srdci i v těle svých partnerky, svého partnera, svoji Manon. Chce, aby byla celá jeho a Manon tohle takhle nevnímá. Mé srdce náleží vám. Navěky, má lásko. Nikdy v něm nebudu nosit nikoho jiného. Nestojím také o paláce a kočáry svých ctitelů. Avšak šperk nepřijmout je pošetilost. Proč neučinit muži tuto milost? On se jen smutně dívá. Jste to vy, rytíři? Dívá se vyčítavě. Dívá se z obláčku. A zpívá mi tak lkavě. Téma klamu a podvádění se určitě v těch kostýmech projevilo právě u Manon, kdy ona začíná vlastně jako taková nevinná dívenka. Potom se mu právě zjevuje jako takové nevinné pražské jezulátko, taková jako modla pro něho, pak se právě mění v tu
proradnou ženu z velkého světa, takže i v tomhle určitě ten princip toho klamu nebo obelhávání se těch milenců navzájem se tam projevil. Já jsem se vlastně, když jsem tu inscenaci dělal, tak jsem se nesnažil, aby tam byl nějaký psychologický realismus. Cítil jsem, že ten text je hodně stylizovaný, takže my jsme se rozhodli, že vlastně naopak to posílíme a že to uděláme takovou velikou patetickou fresku o lásce a o nějakém nedorozumění mezi nějakýma filozofiema té lásky u dvou partnerů, kteří se milují. To bývá častá tragédie, že jsou prostě dva lidé, kteří se milují a přitahují se chemicky a všechno, ale vlastně ty jejich prostě životní filozofie se míjejí v tom úplně nejzákladnějším. Já myslím, že až jako přestaneme řešit lásku, tak přestaneme řešit věrnost. Myslím si, že to prostě vždycky k tomu nějak patří. A myslím si, že jsou vztahy, kde prostě ta věrnost není důležitá a jde tak fungovat, ale na mě to vždycky působí tak, že tam ta opravdová láska chybí. Ale co může být můj nějaký názor? Jako nemoderní možná. A mám to takhle. Hodiny zas už bíjí, čtvrt odbíjí, půl a přijde smrt. A vezme si tě sebou. A vezme si mě sebou! Nevezme, Manon! Vždyť jsem tvůj! Vždyť tě chráním! Vždyť jsem tvůj rytíř, Manon! A jak jsem ráda, že jsem tak mladá. Snad se to všecko změní, když rytíř mě poklony skládá. Když rytíř našel ve mně zalíbení. Chci být moudrá, jak ty sám. Moudřejší nad mudrce. Já od tebe víc nežádám, než tvoji věrnost srdce. Já od tebe víc nežádám.